Pro většinu lidí zní plné ulice indických měst takto. Ale ode dne, kdy se Sundrama narodila, zní ulice měst takto. Sundrama je hluchá. Neslyší a nedokáže mluvit. Mluví rukama. Sundrama nedokázala vždy komunikovat pomocí znakové řeči. Když byla mladší, nemohla chodit do školy, protože škola nebyla zařízena pro neslyšící. Její rodina byla smutná, protože nemohla získat vzdělání jako ostatní děti jejího věku. Jednoho dne na jejich dveře zaklepala žena a řekla jim o škole pro neslyšící, kterou zřídila Církev adventistů 7. dne a nabídla Sundramě, že by mohla tuto školu navštěvovat. Rodina byla tak šťastná, že své nadšení nedokázala skrýt. Pro Sundramu bylo učení zprvu velmi náročné. Nebyla na školu zvyklá a stýskalo se jí po rodině. Čím více času tady ale strávila, tím to pro ní bylo snadnější. Sundrama se nakonec naučila znakové řeči a dokázala se domluvit s kamarády. V této škole se také učila o Ježíši. Učitel brával třídu ven a tam je učil biblickým naučením. Sundramu příběhy, kterým se učila, fascinovaly. Adventistické vzdělání, kterého se jí dostalo, milovala. Dnes je Sundrama starší. Sdílí se o svoji víru s rodinou i sousedy. Když lidé nerozumí znakové řeči, píše jim krátké zprávy o Ježíšově lásce. Dokáže psát i číst v angličtině i v místním jazyku. Kdyby nebylo adventistického vzdělávání, Sundrama by nebyla schopná komunikovat a sdílet se způsobem, jakým to dělá. Modlete se prosím za tuto školu a za další adventistické školy v Indii. Potenciální od dojvíka a rádne kůda prárom barová hagej.